Krásný den, právě startuje Express Hradce Králové a pojďme se rovnou podívat, co se děje v našem městě. Sokolové si připomněli 80. výročí nejtemnějšího dne ve své historii. Dne, kdy byli během druhé světové války uvězněni bez soudu, bez důkazu provinění, jen proto, že byli činnými členy Sokola. Hradecká radnice proto vyvěsila jako vzpomínku vlajku České obce sokolské. Památný den sokolstva 8. říjen byl usnesením parlamentu a senátu zařazen od roku 2019 mezi významné dny České republiky. V noci ze 7. na 8. října roku 1941 totiž bylo zatčeno 1500 sokolů. Stalo se tak 12 dnů po nástupu Reinharda Heydricha, který tady prostě dělal čistku a sokolové tehdy byli jakoby největším nebezpečím pro fašistické Německo. Domů se vrátilo jen necelých 7% sokolů. Ostatní byli umučeni nebo zemřeli v Osvětimi. Sešli jsme se také proto, abychom si připomněli vůbec význam sokola pro naši zemi. Sokol vznikl v polovině 19. století jako, dejme tomu, tělovýchovná organizace, ale v podtextu jejího vzniku zcela jistě byly otázky národní a národnostní, neboť vznikal v období národního obrození a bylo to období, kdy bylo zapotřebí mobilizovat Čechy a jejich češství. Se samozřejmě snažíme stavět na našich tradicích a věnujeme se od předškolních dětí, rodičů dětí pro seniory. Nezapomínáme na svoji historii, ale samozřejmě snažíme se být moderní. Nejvýznamnějším skutkem sokolského odboje byla v roce 1942 spolupráce při atentátu na Heydricha. Sokolové se tímto činem pomstili za mrtvé sestry a bratry. Do programu Kalendárium Regina se na příští rok dostalo 27 akcí. Seznam schválili zastupitelé a rovnou organizátorům potvrdili podporu z městského rozpočtu víc než 12 milionů korun. Night Run Hradec Králové, Gočárovy schody, cyklomaraton i svátek vína na Soutoku. Ne, na tyto akce se můžou návštěvníci příští rok těšit. Kalendárium Regina je takové naše královéhradecké stříbro, které se zpočátku koncipovalo asi s 8 akcí, pak se hodně rozšířilo, teď se znovu stáhlo a ti lidé, kteří chystají takové velké akce, jako je Jazz Goes to Town, festival, další a další, mají s tím celoroční v podstatě náklady, tak si zaslouží nějakou dotaci. Loni celý program narušil covid a řada akcí se nekonala. Organizátoři ale na kulturu nezanevřeli a chtějí je uspořádat v příštím roce. Město je samozřejmě podpoří a dokonce jsme se k tomu postavili tak, že jestliže organizátoři v loňském roce měli objektivní náklady, město je uznalo a tyto organizace vracely pouze poměrnou částku, která jim de facto zbyla z té své dotace. Zastupitelé zároveň schválili také další oblíbený program, a to cyklus Královéhradecká nábřeží. Celkem 9 akcí se mezi sebe rozdělí 723 tisíc korun. Od letních prázdnin buduje Hradec Králové inteligentní dopravní systém s jasným cílem – zajistit plynulejší a bezpečnější dopravu ve městě. Dohromady se předělává 38 křižovatek. Některé z nich už jsou hotové. Nové semafory jsou třeba na křižovatce Pražské třídy s ulicí Za Škodovkou nebo ulic Koutníkovy a Petra Jelemnického v Plotištích. Během října začínají práce na dalších přechodech i dalších křižovatkách. Týká se to například křižovatky ulic Karla IV. A Střelecká, také na Rašínově třídě a nebo na Gočárově třídě, kde jsou dva přechody u Jeronýmovy ulice a také na náměstí Svobody. V tuhle chvíli už proběhla první zkouška dokonce integrovaného záchranného systému, který byl součástí, a viděli jsme tedy, že opravdu ty křižovatky nově dobudované fungují. Samozřejmě na to, až bude celý systém zprovozněn jako celek, si musíme ještě počkat ten rok a půl. Na inteligentní dopravní systém radnice schválila rámcovou smlouvu a přijetí dotace ve výši téměř 160 milionů korun. Pokryt by měla víc než polovinu nákladů. A touto reportáži už se s vámi, milí diváci, loučím. Mějte se krásně a za týden se těším opět na viděnou.